Milostivá slečno, nikdy ani ve snu by mne bylo nenapadlo, že by mou prostou skladbu mohla zpívat tak vynikající umělkyně jako vy. Děkuji vám za tu čest. Neděkujte mi. Ta skladba je opravdu hezká a zpívala jsem ji ráda. I vám děkuji ze srdce, pane barone. Rádo se stalo, ale teď bych si s vámi rád promluvil mezi čtyřma očima. Prosím, promiňte. Pojďte. Milý pane učitelský, že chodíte hrát ke mně, to vám nebude nikdo vyčítat. Protože vyhráváte po hospodách upřímně a bez urážky, to se pro vás opravdu nehodí. Nehodí, uznávám to. Ani v zájmu o tak ušlechtilou věc, jako je hudba, se nesmí přestřelovat. Nevím, jestli bych mohl dále ještě čelit stížnostem, kdyby na vás nějaké došly. Uvažujte o tom. Budu o tom přemýšlet, pane barone. Ten František dnes nějak dlouho nejde. Kdybys chtěl mít toho hocha pořád kolem sebe. Má dneska přijít na zkoušku. Kdybys trochu přemýšlel, sám bys mu vymluvil to běhání po muzikách. To mě ani nenapadne, matko. Je učitel, tak ať se drží školy, a ne šumařiny. Šumařiny? To neříkej, matko. Hrajeme poctivě a dobře. No, a co z toho máš? Nic? Proto jsme dali Františka na kantořinu, aby se měl líp. Líp? A má se líp? Kdyby si nepřivydělával při muzikách, dřel by i dnes jako učitel bídu. No konečně, František by hrál třeba i zadarmo. Snad by ani nejedl. Povím také. A ty ho v tom ještě podporuješ. Táto, měj aspoň ty rozum a udělej tomu jeho hraní po muzikách konec. Nebo se chceš dočkat, až přijde o místo. No dobrá, já mu tedy domluvím. Františku! Vítáme tě. Vítám tě, chlapče. Františku. Pozdrav vás, mamu, maminko. Dobré odpoledne, tatínku. Františku, co pak? Nechceš trochu mléka, chleba s máslem? Ale to ví to, maminko, že přeji. Tak jak se ti daří, chlapče? Dobře, dobře, tatínku, dobře. Včera jsem hrál na zámku a jiná zpěvačka z Prahy tam zpívala mou skladbu. Nepovídej, chlapče. Bože, jak tak krásně zpívala. Litoval jsem, že ji taky neslyšíte. Co dělá Cílinka? Nic, no, máme se spolu rádi. Františku, jste si to řekli? Proč bychom si to říkali, maminko? Vždyť to oba dobře víme.